sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Co ty máš s těma nohama, prosím tě? Můžeš nám nějak ukázat? No, asi to koleno jde jako spíš špráme, no. Když dám nohy k sobě, tak prostě... Jasně, no. Jako mám to pomáhně, nebudu se mluvat, říkal jsem tady koukám. Se většinou stává tak, že ty lidi vyrůstají na horách a jsem jako často s těma horskýma kozama. No a prostě Vláďa tam byl taky a skákal, když byl malý, že jo. On skákal po těch horách a prostě pak si líbí ty kozí nohy, že jo. Jasně. A ty nejsi úplně nadšenej, Láďo. Ale já s tím budu bojovat. A tak to je věc prostě... To je věc názoru. Jsem tady film, ale... Máme co tak? Jako zajet tam a tak. Takhle se necvičí, jo? Ne. Do fitka si nesmíš brát nic, Co? Co tam píšou, Láďo? Ale tady ukazoval, jak cvičit Supermana, jak cvičit dřevo, nějaký další blbosti. Dobrá věc, to je. Máš pekáč potom, uka. No, máš, ale budu mít až to odcvičím. Jo, takhle. Tenhle papír jsem dal můj táta, vole. Ale fakt. Ale prostě můj táta je legenda. To není on, ale. Tohle je Ginter. To je vzor vlastně tady Adama, protože Adamovi se strašně líbí ty zahradní hadice, co má v bicáku. A hlavně, to je můj táta. Jméno Adam Ginter. Ale Ginter je jeho jméno. Schlierkamp je jeho příjmení. Já mám ještě třetí jméno. Je takhle. To jsem neřekl, já jsem Schlinkamp. Schlinkamp. Zkus to vyslovit ještě líp. Schinenkamp, prostě Mein Kampf, vole, a já jsem vole Adam Ginter Mein Kampf, vole, já jsem jeho mladší brácha. Prostě. Každopádně tady je Total Ups, tyhle, to je nový stroj na cvičení. Jsme právě docvičili s klukama, tady mícháme protein každý. Tyhle. Špeky, chlupy a tak. Každopádně bychom chtěli zhodnotit dnešní trénink. Za mě si myslím velice vydařený. Co, Láďo? Jasně. Výborný trénink. Co Adame? Co tam dělá? Co, vole, si docvičit, vole? Adame, vole, už jsme po cvičení. Už máme trénink za sebou. Jsem se trošku opomněl, ale abych šel znova, ne? Co to máš zase pod tím nosem, ty vole? Nic, vole, To je zase ten jeho heroin, ty vole, co tam šňupe v tý. No, důležitou otázku. No, Láďo, Ty se někdo sprchovat? tak počkej, vole, já ti to vysvětlím, vole. Ty si neznáš náhodou, vole, hypoglykemický index, vole. Co meleš? Jak ten, vole, říká, že... Počkej, Láďo, mi někdo volá, ty vole. Prosím, ano. Nejsem. Proč? Jsem to nějaký klient, ty vole, co se chce No, teď uspokojovat, jsem v ty vole. šatně. To je mazeťák. Teď jsem v šatně. Mazeťák. No. Láďo, a jdeš to? Jdeš se koupat nebo nejdeš? Láďo, ale Zase budu koupat s Láďou. když máš hypoglykemický index, vole, nahoře, tak se nemůžeš jí kopat, vole. To víš, vole, to ví všichni kulturisti, vole. No tak, kámo, jako nedělám se prdel. Po tréninku se tak 3 hodiny nekoupat minimálně. Jinak si zničíš, vole, prostě růstový hormon, vole. To není pravda. Jirko, je to pravda. Já nevím, Láďo. Ty si taky nesprchuješ, to je pravda. Já jsem starý prase. Ale já nevím, protože smrdím.
teď jim to až sem, ty, až se z toho možný čočka, vole. Jenom tu cikánskou sprchu teda. To je co? No, že se na naši, vole, já ti to ukážu. Já tady mám, vole, jestli jsem si vzal celou cikánskou sprchu. Takhle si vemeš tady, vole, spršku, jo. Olistíš granát. A pod neopren to nastříkáš. Když to pod neopren a vydržíš v tom pocu a... Vláďa by nám tady chtěl říct o svým kouzelným tričku něco. On má takový speciální tričko, si koupil, vlastně netušil vůbec, že má takovýhle funkce. Ale teďkon právě to asi po měsíci a půl objevil. A je za to rád a chce se jako podělit s vámi, takže Vláďo. Je to bomba, ale takže v první řadě ahoj lidi. A já vám chci představit tady tričko, co mám na sobě. Jo. Vlastně dá se říct, že ho mám tak měsíc, 2 měsíce. Jo. Cvičím v něm každý den, nosím ho každý den, dokonce v něm i spím. A dámy a pánové, já nic necítím. Jo. Prostě to tričko voní a takže to jsem zjistil, tady toho trička. Koupil jsem ho asi v Lidlu někde. Láďa ho koupil v Lidlu, on byl vlastně v akci za 199 nebo kolik, no. To byly vlastně 2+1, ty trička a on si teda myslí, že jako voní to tričko, že on ho necítí, ale my tady ostatní občas, když jdeme okolo něj, tak nám se tady voní. To je vedlejší už. Co mám říkal o tom tričku, tak to má ještě jeden speciální efekt. Nás to nakopne. Asi týden dávám nějakou klubní výživu. Jakou klubní výživu? Můžeš být konkrétní, prosím tě. Dávají to velbloudům a jednorožcům. Prostě paráda, ty vole, to je paráda. Řeknu vám takový tajemství, jo. Kdyby nebyla gravitace, tak bych se mohl přitahovat vodu nekonečně. Ale gravitace je svině. Prostě tahávám dolů. Já vám dám radu. Když máte plný žaludek a plný střeva, tak nedřepujte.